Dobrý den, vítejte u úloh číslo 6, to znamená úlohy ve webworku, které jsou zaměřeny na diferenciální rovnice. Nejdřív přednáška, tak co v diferenciální rovnici vyjadřuje počáteční podmínka, tak ta diferenciální rovnice je vlastně ten mechanismus vývoje a počáteční podmínka vlastně udává, z jakého stavu ten vývoj vychází. Když bychom měli třeba rovnici, která modeluje růst populace a počáteční podmínku, která udává velikost té populace v současnosti, zrovna teď, tak to řešení to bude funkce, která udává závislost té velikosti populace na čase. Čili budeme mít po dosazení libovolného okamžiku velikost populace v tom daném časovém okamžiku. To znamená předpovědi, co bylo, anebo předpovědi, co bude, nebo ohlídnutí zpět, co bylo. Tak. Diferenciální rovnice, která je autonomní, tak ta je nezávislá na té proměně, podle které derivujeme. Jo? Čili by to mohla být tady tahle sta. Tato ne, protože tady je téčko, tato taky ne, protože to je téčko a tato taky ne. Tak stacionární bod autonomní rovnice je bod, který popisuje konstantní řešení, že se tam nic neděje, ta funkce nezávisí na čase, čili v čase je konstantní. Jednoznačnost je zaručena, když pro separovatelnou diferenciální rovnici tam jsme měli dvě podmínky. Ta jedna platí univerzálně, když mám funkci, třeba takhle to napíšu, nebo když mám diferenciální rovnici, tak tady ta pravá strana musí mít ohraničenou parciální derivací podle y. A když mám diferenciální rovnici se separovanými proměnnými, myšleno v okolí té počáteční podmínky, jo, musí ta parciální derivace být ohraničená. A když mám diferenciální rovnice separovanými proměnnými, tak tady tato funkce musí být nenulová. Zase je myšleno v okolí té počáteční podmínky. Takže se tady posunulo milém. Ta funkce f musí být v tom bodě x0 různá od nuly. A když bychom měli tady tu podmínku založenou tady na tomto pro funkci se separovanými proměnnými, tak x, to je ta závislá proměna, tak to znamená, že tady tohle musí mít ohraničenou derivaci v tom bodě x0. Stabilní stacionární bod, tak to je rovnovážný stav v systému, který se obnoví, ale jenom po malých poruchách toho řešení. Ty velké poruchy by mohly způsobit překlopení třeba do jiného stacionárního stavu. Když máme zaručit nestabilitu, tak to znamená, že ta pravá strana musí protnout osu x tímhle tím způsobem u diferenciální rovnice dx podle dt rovná se fx, aby tady k odsud jsme se, když se to x zvýší, tak aby to navýšení pokračovalo, to znamená, že derivace musí být kladná. A ten, protože k těm nějakým drobným výchylkám dojde vždycky a ty drobné výchylky nezaniknou, ale zvětší se, tak ten bod neodpovídá stavu, ve kterým se ten systém může dlouhodobě nacházet. Takže to máme odpovězeno, všechno správně, prima. A další úloha bude zaměřena na to, na co. Jo, máme najít v úvodní přednášce, já si tady otevřu větu matematickým vyjádřením. Tak už to hledám matematickým vyjádřením toho, že takové rovnice se naučíme řešit později, tohle si to myslím. Takže když si to skopíruju a vložím,
Tak jak já bych to udělal? Já si ty okna otevřu takhle vedle sebe, abych viděl, co tam mám napsat. Teplotní rozdíl. Tady potřebuju vložit značky, které mě říkají, jak to naformátovat. A tady bude taky. A půjde to na samostatný řádek, čili tady bude zlomek. Vlastně bych tady mohl překopírovat tu diferenciální rovnici. Tak, tady. Ctrl C. Ctrl V. To je tak vlastně víceméně jenom, aby jsme se s tím naučili trošičku pracovat. Kde K je konstanta úměrnosti a záporné znaménko, jo, prima. Tak už to vypadá, že by to mohlo být ono. Je to tak, jo. Pozor na indexy, pozor na tu rovnici, vypadá to v pořádku, takže to odešleme. Tak, to už tím pádem nepotřebuju a zase si to můžu zvětšit. Jo, a už máme hotovou teda přednášku. Tohle to bude opraveno později, až admin bude mít, až ta úloha bude uzavřená a až administrátor na to bude mít čas a jdeme na cvičení. 0,6 diferenciální rovnice. Tak, úloha číslo 1. Máme uvažovat model sušení dřeva, kdy nemá vliv difuze vody ve dřevě. Třeba by se mohlo jednat o sušení štěpky. M bude množství vody a E bude z anglického equilibrium moisture content rovnovážný a je známo, že rychlost, no, čili to je rychlost, jak se mění množství vody, rychlost, jak se snižuje množství vody, je úměrná, to znamená konstanta, krát rozdíl mezi aktuální a rovnovážnou vlhkostí. Když se suší, tak ta vlhkost je větší, než je ta rovnovážná vlhkost, to znamená M minus E, to znamená, že máme tady tohle. No, tak zkusíme odeslat a půjdeme k další úloze. Minus K krát M minus E, jo. Že by? Tak já dám pauzu a zkontroluji si připojení k internetu. Tak už se to rozeběhlo, takže prima a je to správně. Minus k krát m minus e je derivace m podle t. Prima, pojďme na další úlohu. Živé a tak dál. Tak rychlost, jakou se snižuje množství enzymů, je uměrná druhé mocnině koncentrace a tedy i druhé mocnině toho množství. Máme napsat rovnici popisující tento děj. Množství enzymu je x a rychlost, jakou se snižuje, je uměrná druhé mocnině toho množství. Tak to si myslím, že už takhle máme. Minus k krát x na druhou. Tak pojďme na další úlohu. Růst uměrné velikosti. Konstanta uměrnosti má být k a velikost je x, čili k krát x. Tady bude růst uměrný jednak velikosti a jednak procentu volného místa v lokalitě, to znamená tomuto výrazu. Čili konstanta uměrnosti má být R z anglického rate, čili konstanta uměrnosti a má to být uměrný jak té velikosti, tak tomu volnému místu, čili jednak to má být uměrný tomu x a jednak 1 minus x lomeno k, tak máme. A teď ještě k tomu máme přidat lov konstantní intenzity, čili odečíst intenzitu lovu, nějakou konstantu a máme
tady je zadáno, že ta konstanta má být H z anglického harvesting, takže udělal jsem. A tady je lov úměrný velikosti, to znamená, někdy se tomu říká lov s konstantním úsilím. A tam ten člen, který to snižuje, tak nemá být x, ale má být, pardon, nemá být konstantní, ale má být úměrný tomu x. Jo? Lov o velikosti úměrné velikosti populace. A zase se tady říká, že ta konstanta úměrnosti má předepsaný písmenko, takže použijeme to doporučené H. Prima, je to správně. Rychlost, s jakou, co tam je, teplota klesá. Dřevotvořící stěny dřevěné chaty je v prostředí s konstantní teplotou 20 stupňů. Je vystaveno slunečnímu záření. Teplota roste, čili rychlost, jakou roste teplota, je konstantní R a kromě toho klesá díky předávání tepla do okolí a ten probíhá rychlostí úměrnou velikosti rozdílu teploty dřeva a teploty okolí. Jo, čili teplota dřeva minus teplota okolí je T minus 20 a tady je potřeba mít tu konstantu a tady se říká konstantu úměrnosti označte K, čili R minus K krát T minus 20. Takže jdeme na to správně. Další příklad. Mám tady diferenciální rovnici, která je autonomní. Ta pravá strana vypadá takhle. To znamená jeden, druhý, třetí stacionární bod. Tady to řešení roste. Tady a tady je derivace záporná, čili tam to řešení klesá. Jo, čili ta funkce x, a poznám to podle znamínka funkce fx, jo, to znamená, že tento bod a tento bod je nestabilní a tento bod je stabilní. Ten první, to je někde kolem žádná celá 5 asi. A ten je teda, jsme řekli, nestabilní. Ten druhý je 1, 2, 3, 4. A je stabilní. A ten další 5, 5,5. 5,5 a je nestabilní zase. Takže dáme odeslat, tady na další. Tady je to podobný, ale hrají tady proti sobě dvě funkce f a g a zajímá nás ten rozdíl f minus g, čili kolik je tam stacionárních bodů, to budou plusečíky, jeden, druhý, třetí, čili tři stacionární body a stacionární bod nejvíc vlevo. Já si to asi radši nakreslím. Tady je ta funkce f. Tady je ta funkce g. Ten nejvíc vlevo je tady. Jo, tohle je f, tohle je g. A ta pravá strana je dx podle dt se rovná. Ta pravá strana je f minus g. Jo, čili tady je to f minus g kladný, to f je nad tím gčkem, čili ta funkce, ta pravá strana je kladná, to znamená, že to x roste a tady je to naopak klesá, to znamená, že ten stacionární bod nejvíc vlevo je nestabilní. Tak odpovíme a jdem dál. Spárujte, jo, tady jsou různý slovní popisy, a tady jsou, jak můžou vypadat grafy. Tohle je zase třeba úloha, která nemá nic společného s řešením diferenciálních rovnic, jenom to jsou třeba typické křivky, které při řešení diferenciálních rovnic získáváme. Tak hmotnost při datování radioaktivním rozpadem, tak ta pořád klesá, čili to měla být nějaká klesající funkce. Velikost populace v prostředí s omezenou nosnou kapacitou, to konverguje k té nosné kapacitě, jo? Čili C-čko. Rychlost auta, který jede konstantní rychlostí, čili funkce, která je konstantní a pak začne rovnoměrně brzdit, čili pak začne rovnoměrně klesat, to by mělo být to D-čko asi nejspíš. Koncentrace pilu ze stromů v ovzduší, tak to se během roku periodicky mění, tak to bude to poslední. A velikost populace s růstem, který je úměrný množství,
a je tam neomezená nosná kapacita, tak čím víc máme jedinců, tím rychleji se množí, to je exponenciální růst. Jo, jasně, Bčko. A když teda zkusím odpovědět, tak bychom měli mít možnost potom přejít k dalšímu příkladu, protože to je správně. Tak další úloha. Tady už je na počítání. Máme odseparovat v diferenciální rovnici derivace x podle času je 5x na čtvrtou plus 6. Máme odseparovat proměny. Čili vlastně musíme vynásobit tím dt a vydělit výrazem 5x na čtvrtou plus 6. Jo? Toto potřebujeme mít napravo, tady je to ve jmenovateli, čili ono tam bude v čitateli, a toto potřebujeme mít nalevo a ono to tam je vlastně v čitateli. Když se tam dám lomeno jednou, abych to tam hezky viděl, tak to půjde do jmenovatele. Takže dáme odeslat odpovědi. Nechce se po nás, aby jsme to řešili, ale na připomenutí, jo, tady jsem ještě udělal překlep derivace t. Na připomenutí, jak se to řeší, tak se tam jenom připíšou integrály a ty integrály se vypočítají. Přičemž tento integrál bychom zvládli lehko, to je tečko. S tímto integrálem bychom určitě měli problémy, to zatím integrovat neumíme a vlastně se tady k tento integrál třeba ani nenaučíme počítat. Tak devátá úloha. Zase máme odseparovat proměnné, teďkom ta rovnice je trošičku složitější. Derivace y podle x je e na 2 minus 2x krát y na druhou plus 3. Čili to vynásobíme tím dx, ta exponenciální funkce tady může zůstat. Teď to odpovídá, ta pravá strana tady odpovídá tomu, co máme my, a my se potřebujeme ještě zbavit tady tohoto, čili dy lomeno y na druhou plus 3. dy lomeno y na druhou plus 3. Tady bychom uměli zintegrovat obě, ty levou i pravou stranu. Tady by to byl nějaký ten arcus tangens a napravo nějaká exponenciální funkce. Tak a poslední příklad, tady si zase trénujeme zápis, tloušťka ledu, to překopíruju. A možná si to nachystám v tom okně editorku, kde mám ten živý náhled, nemusím mačkat žádný preview a tak dále. Tloušťka ledu, tu tloušťku ledu já si označím H. V konstantních podmínkách roste podle Štefanova zákona rychlosti nepřímo úměrnou tloušťce. To jest podle matematického modelu. A teď napíšem ten model. Tam bude zlomek derivace H podle T. To je rychlost, jakou se mění to H při no, v čase, derivace H podle T, já to napíšu ještě tak hezčej, co by šlo vidět, že to je teda opravdu derivace, čili to je ty Dčka stojatým písmem a nepřímo uměrná, to znamená konstanta uměrnosti lomeno H, má to být nepřímo uměrná této tloušťce. Zapište tuto rovnici a vysvětlete jednotlivé proměnné, čili tohle to máme, a kde T je čas, to by asi každému došlo, kde T je čas a K jako matematický objekt, to Kčko musíme zapsat, je konstanta uměrnosti. Že to je konstanta nepřímé uměrnosti, to si myslím, že je jasný z toho předchozího, tak to nemusíme zdůrazňovat. Tak a máme podat slovní interpretaci této konstanty uměrnosti, čili tato K
konstanta vyjadřuje rychlost, s jakou roste tloušťka ledu v okamžiku, kdy je tato tloušťka rovna jedné. No, jasný, protože když mám derivace h podle t se rovná k lomeno h, když si tady toto položím, když si to h položím rovno jedné, aby mě tam zůstala teda jenom ta konstanta, tak je ta konstanta rovná té rychlosti. Jo? Čili konstanta vyjadřuje rychlost, jakou roste tloušťka ledu v okamžiku, kdy je tato tloušťka rovná jedné. Tak s tímhle si myslím, že už bych mohl být spokojený, takže to odešlu a budu čekat na, věřím, že plný počet bodů tady za tuto otázku, až zase ta otázka bude uzavřena a administrátor bude mít čas to vyhodnotit. Pokud by tam byl někde nějaký problém, tak ten administrátor taky může tam napsat, proč strhává body, a to by se tady objevilo někde nad tou otázkou, až budou zveřejněna ty řešení. Prima, takže máme vlastně všechno odpovězeno, ta jedna otázka čeká na vyhodnocení, takže máme splněno a můžeme se zase těšit na další úlohy. Tak vás chránou.